Milí diváci, vítám vás u televizních obrazovek a přeji vám příjemný a klidný den a vítám vás u sledování 30. vydání Kopřivnického magazínu. Muzeum fojtství právě prochází částečnou rekonstrukcí. V nejstarší dochované budově v katastru města opravili vstupní dveře a nainstalovali zabezpečovací a protipožární signalizaci. Nyní probíhá renovace oken. Byla vybrána obzvlášť šetrná speciální technika, kdy staré nátěry a vrstvy jsou odstraňovány laserem. U nás je tento způsob použit poprvé. Objekt muzea je kulturní památkou. Zděné stavení pochází z roku 1789 a nahradilo původně dřevěnou stavbu. Od roku 1990 slouží tato historicky významná budova jako muzeum. Renovace tu probíhají postupně, tak jak v průběhu let nastává potřeba starý dům vyspravit. Nyní je muzeum pro veřejnost uzavřeno a ve všech prostorách pracují řemeslníci. Tak zhruba od poloviny září je muzeum fojtství uzavřeno veřejnosti z důvodu dvou takových významných oprav a rekonstrukcí. Jednak právě probíhá vlastně celková oprava oken na fojtství a v minulém týdnu vlastně byla dokončena rekonstrukce bezpečnostního zařízení a nově instalováno protipožární. Muzeum má 4 okna nahoře, 17 uprostřed a ještě 11 ve spodní části v různém stádiu opotřebení. Navíc pokryté několika vrstvami barev a nátěrů různé kvality. Stav některých těch oken, které vlastně ztratily svou povrchovou úpravu a hrozilo vlastně, že to dřevo podkladové, které vlastně tvoří rám toho okna, že degraduje natolik, že by mohlo být poškozeno a muselo by se vlastně měnit. No a díky tomu, že v minulosti proběhly jenom některé částečné opravy, tak jsme se dostali do stavu, kdy vlastně ty barevné části nebyly všechny stejné a proto i ve spolupráci s památkovým ústavem se jako rozhodlo o vlastně celkové rekonstrukci a sladění do jednoho tónu. Vzhledem k počasí, které pro renovaci oken nebylo příznivé, se nejprve do práce na oknech pustili truhláři. Křídla oken postupně odváží do dílny a tam pracují na jejich renovaci, lepí, brousí, mění skla, těsní, kytují a natírají. Barva byla dost skornatila, dřevo hodně vyžíhané sluncem a povětrnostními vlivy. Bylo třeba na oknech obnovit nátěr, a opravit kování, vyměnit nějaké věci na kování, bylo to dost hodně, netěsnili, některé zavírání vůbec nešlo, takže vlastně se rozhodlo o celkové rekonstrukci oken, obroušení, oprava komání, vyměna skel, které jsou špatné, vyměna nějakých tmelů, které byly na těch oknách poničené. Renovace oken zahrnuje i důkladné broušení rámu a to už velmi souviselo s počasím. Čekalo se na slušné podmínky, protože pro opalování rámů byla vybrána speciální metoda čistění pomocí laseru. Původní záměr dřevo obrousit ručně by znamenal velký úbytek materiálu. Ve středu 25. září dorazil do muzea speciální stroj na laserové čistění. Jde o revoluční technologii, která poskytuje přesné, ekologické a efektivní řešení pro odstraňování nečistot z různých povrchů, aniž by došlo k poškození podkladového materiálu. Laser umí očistit celou škálu jakoby materiálu, to znamená prostě od dřeva, po železo, beton, kámen, načištění. Hlavní výhoda tady toho vlastně laseru, co máme my, on je vlastně pulzní, to znamená, že on jede v pulzech a on vám nic nepoškozuje na materiálu. Jo, to, když máte starožitnost, ozubené kola, jo, něco do motoru třeba, co nesmí přijít prostě do kontaktu třeba s brusivem, jo, nebo s něčím takovým, tak tady tohle vám jenom odstraní nánosy toho, co tam nemá být. Ty okna po tady téhle metodě budete mít úplně tak, jak když je vlastně jste dostali tenkrát od stolařů, tak budou úplně stejně vypadat. Renovace přijde na 323 tisíc korun za truhlářské práce, elektronická požární signalizace a další vyšla na 260 tisíc korun. Práce na renovaci oken by měly být do měsíce dokončeny.